Tak, já Margita vám ukážu, jaký styl plavání jsem naučila, když jsem byla mladá holčina. Tak, poprvně jsem naučila čubičku a čubičku a zase čubičku a čubičku. No, tak to šlo nějaký čas a pak jsem chtěla něco líp, tak jsem naučila ouško. A to se plavalo a plavalo a plavalo. A to bylo nádhera. To už jsem taky naučila a furt jsem plavala na ouško a na ouško. No a potom už, když jsem to uměla, a pak zase to potřetí se vám musím ukázat. Ano, to je zase jak kraule, takhle pěkně a plavala a krásně mi to šlo. To bylo balada, to bylo super. Jo, takhle. A pak zase čubičku a pak zase ouško. Zase ouško a střídala jsem a střídala a pak zase kraule a kraule a já jsem u toho úplně uzdravila. Jo, Margita Steliková, nashledanou.